Strana 30, cvičení 5, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Takovéhle cvičení už na této stránce bylo podobné. A tam byly chytáky a spočívaly v tom, že se porovnávala čísla, ale měly u sebe jinak velké jednotky. Takže tohle zkontroluju nejdřív. Kilogramy, kilogramy, pohoda. Kilometry, kilometry taky, hektolitry, hektolitry taky, tuny taky. Výborně, tak já si myslím, že bychom se mohli do toho pustit. A zkusím to i bez tabulky, protože ve cvičení 3 jsem se něco naučil. 0,25 kg. 2 a 1 polovina kilogramu. Takže 2 a 1 polovina to můžu zapsat jako 2,5 desetin kilogramu a to je víc než 0,25. Tady rozhoduje tohleto první desetinné místo. Takže takhle, takže to je menší. No a to vypadá velice lehce, tak víte co, zkuste to dodělat. Přerušte si video a potom si porovnáme řešení. Tak máme bezva. Takže tady, když jste porovnávali 3,5 desetin kilometrů s třemi a třemi čtvrtinami kilometrů, tak tohle jste přepsali, že to je 3,75. Teď jste to porovnali, desetinné místo první za desetinou čárkou rozhodlo, takže 3,5 je menší než, menší než 3,75. Tak, tady jste to udělali podobně. 2 a 1 čtvrtina jste zapsali jako 2,25. Teď jste se podívali a viděli jste, že je to stejné, tak jste tam doplnili rovná se. No a jak jste si porovnali, poradili s tímhle při tom porovnání? No, to mohlo být náročnější. Takže tady jsme ten složený zlomek asi trošku rozdělili. Složený, takže se to rozdělilo. Na čtvrtiny, tady zůstane. No a kolik je vlastně jedna celá čtvrtina? To jsou čtyři čtvrtiny, když se to dá dohromady. Takže tady jsou čtvrtiny a to umíme. Nahoře to sečteme 4 plus 1, 5, to je pět čtvrtin. Takže tohle číslo zapsáno, složené číslo, zapsáno jenom zlomky, je pět čtvrtin. No a pět čtvrtin, pět čtvrtin. Takže tady jste doplnili rovná se. Mohli jste si to vyhledat i na číselné ose. Jo? Tak, je to tak? No, je to správně. Jak jste to zvládli? Máte to taky správně? Tak to jsem rád.